Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u zpráv z Uherského Brodu, jak je pro vás připravila televize Slovácko. Většinu akcí spojených se dny Komenského jsme vám přiblížili v minulém magazínu naší televize. I tentokrát vám přineseme dvě reportáže. První z nich představí konferenci v budově gymnázia, druhá pak výstavu v Uherskobrodském muzeu. Mír, svoboda a demokracie ve výchově byly tématem konference, která se v Uherském Brodě uskutečnila jako součást dnů Komenského. Zorganizovalo ji občanské sdružení Tenebre Fascarum a na zdejším gymnáziu se jí zúčastnilo několik desítek zájemců. Mluví se o různých lidskoprávních a tématech svobody v tom, jak je aplikovat, jak je dostat do vyučování. Budou tady zástupci iniciativ z občanských sdružení Artemis Uherské Hradiště, to znamená využití věznice v Hradišti pro edukační účely. Jsou tady zástupci neziskovek, které dělají rozvojové a globální vzdělávání. O tom, jak tyto základní humanistické myšlenky předat dětem, diskutovali s odborníky pedagogičtí pracovníci, ale konference byla otevřena i pro laickou veřejnost. Všechny určitě mohlo zajímat nejen to, jak vlastně vzniká cena, kterou zaplatí za své kalhoty, ale taky v čem je české školství pozadu za pedagogickou praxí vyspělých zemí. Právě touto otázkou se zabývá kampaň Česko mluví o vzdělání. Brodská konference se letos poprvé stala její součástí. Dorazí koordinátor z Eduinus, obecně prospěšné společnosti, která má tuto kampaň na starosti a seznámí účastníky konference s tím, o co jim jde a o tom, kam vede ta diskuze o českém vzdělávání. Konference se konala podruhé, stejně jako celé dny Komenského. Právě toto setkání pedagogů bylo první akcí, kterou chtělo sdružení Tenebre Fascarum připomenout výročí narození učitele národů. Dny Komenského ukončila vernisáž putovní výstavy, kterou připravili pracovníci muzea věnovaného památce velkého českého učence. Na několika panelech připomněli chronologicky jeho pohnuté osudy v souvislosti s historickými milníky 17. století. Většinu jich ale věnovali dílu myslitele, který je považovaný za zakladatele moderní pedagogiky. Snažili jsme se najít nějakou nitku, kterou bychom jeho život spojovali a vyšlo nám, že snad by to mohlo být jeho nápravné úsilí. Kdybychom ho nepředstavili pouze jako pedagoga, což už v dnešní době je trošičku přežitek, ale jako reformátora lidské společnosti, který dává jakýsi návod ke zlepšení stavu i do budoucna. Komenský zasáhl do spousty oborů, jeho ideálem byla pansofie, tedy vševěda. Vedle panelů je součástí výstavy také spousta citátů, které jsou stručným a srozumitelným shrnutím jeho myšlenek. Návštěvníci tak zjistí, že měl i smysl pro humor, o čemž svědčí jeho citáty například Vola, kdybys přes celý svět vodil, nebude než vůl, nebo nerozumíš-li věcem, které se za slovy skrývají, nejsi moudrý, nýbrž si stále papoušek. K přečtení nebo obsání jsou i závažnější myšlenky, které jsou podle autorů výstavy stále podnětné. Komenský třeba varoval před vírou v pokrok vědy a techniky, která v rozporu s přírodou a přirozenými potřebami vede ke katastrofě. Ono je to pro každého trochu objevování, protože Komenský je tak rozsáhlý a jeho dílo zabere knihovnu celou. Takže při každém čtení Komenského ho člověk svým způsobem znovu objevuje. Takže nic nového asi pro ten odborný svět, ale pro každého, kdo se jim zabývá, je to vždycky poutavé a obohacující. Interaktivní část výstavy připravili pedagogové v čele s organizátorem Dnů Komenského Petrem Sedlářem ze sdružení Tenebre Fascarum. Zahrnuje kromě opisování citátů hru, ve které musí spolupracovat několik hráčů, a její součástí je i počítačový kiosek. Účastníci vernisáže navíc viděli dokument o programech, které se v rámci Dnů Komenského konaly pro děti. Výstavu s názvem Jak chtěl změnit svět můžete v muzeu Jana Amose Komenského vidět do 7. dubna. Pak bude putovat po základních a středních školách. Muzeum Jana Amose Komenského v Uherském Brodě opět připravilo program spojený s velikonočními svátky. Děti i dospělí tady 19. a 20. března mohli zhlédnout tradiční výrobu kraslic. Přízemí budovy i malou část stále expozice muzea Jana Amose Komenského v Uherském Brodě ve druhé polovině března oživili lidoví výrobci. Zavítali sem v rámci 14. ročníku před velikonočních dílen. Můžete tady vidět klasické ozdoby z háčkování, drátování, podívat se na ty
staré ozdoby, které se dělávaly ještě za dob našich babiček z vosku, batikování včelím voskem, škrabání a různé reliefní techniky. Dopoledne je to určeno spíše pro školy a odpoledne pro veřejnost. Obdivovatelům lidových řemesel a kraslic všeho druhu zpříjemňovali chvíle v muzeu žáci základní umělecké školy. Zatímco předváděli své kytarové dovednosti, účastníci dílenci pod odborným dohledem vyřezávali ozdoby, obdivovali výrobky ze dřeva manželů Hutěčkových, sledovali Dagmar Kunčarovou z Havřic, jak umě pracuje s křehkým šustím a především se nechali okouzlit pestrou škálou kraslic. Tradiční účastnicí velikonočních i vánočních dílen je Broďanka Ludmila Kučírková. Předvádím takzvané zelové kraslice, to jsou takové starobylé kraslice. To se dělá na oranžové půdě, musí se zavoskovat červeným, potom se to dá do zelové vody, jako do zelnice nebo okurkol, a pak se to opotřebovaným kartáčkem se to očistí a to zůstávají potom ty bílé plošky a pak se to nahřeje nad plaminkem a otře se to ubrouskem a už je hotová kraslice. Ze starších způsobů zdobení představovala 79letá Ludmila Kučírková i škrabané kraslice, které se naučila od své maminky. K vidění bylo také batikování a reliefy nanášené špendlíkem. Malé rečky předváděly i pestré vzory. Tady na ty škrabané jsme převážně dělali rostlinné motivy, ale i ptáčci se dělali třeba, nebo zajíček, takové zvířátka jsem tam. A toto jsou ornamentální různé už vzory a to už podle toho, co vás i napadne. Rudimovský vzor například uplatnila Marie Kočicová, plastické zdobení barevným včelím voskem Alžběta Malušová, háčkované kraslice a ozdoby Marta Řiháčková z Kuželova a Ludmila Karlčíková a drátované kraslice vyráběla Drahoslava Otisková z Orlové. Mezi lidové tvůrkyně skvěle zapadla i zaměstnankyně muzea, konzervátorka Veronika Provodovská z Březové. Ta nám prozradila, jakou techniku při zdobení využívá nejčastěji. Většinou malování voskem, děrované vajíčka, stříkané. Škrabat jsem taky zkoušela, ale to je tak časově náročnější, že mimo to ještě vlastně šiju, vyšívám kroje, takže prostě toho času je tak strašně málo, že jsem dostala ty voskové techniky. Dělám předvádičky i vlastně dětem u nás na Březové, tam máme různé soubory, takže jim dělám, nebo v základních školách, kam třeba je potřeba, nebo když si někdo zavolá a mám ten čas, tak jdu. Do kulturní kavárny Café Klub v Uherském Brodě opět zavítal hudební publicista Jiří Černý. Zatímco loni v listopadu tady poučil návštěvníky o Leonardu Cohenovi, před několika dny, konkrétně 20. března, zvolil jako osobnost večera Boba Dylana. Moderní populární hudba je doménou známého hudebního publicisty Jiřího Černého. Ten své bohaté zkušenosti a znalosti spojené s muzikou předává nadšeným posluchačům téměř půl století. V druhé polovině března v uherskobrodském Café Klubu prozradil, že specifické hudební pořady připravuje od roku 1971. To už jsem měl právě tak dost té abstinence mikrofonové, protože v březnu 69 mě vyhodili z rozhlasu a mě bylo líto, že jsem psal články o muzice, kterou lidi nemohli poslouchat. A tak se Jiří Černý rozhodl, že bude jezdit po klubech a kavárnách a pouštět to, k čemu většina lidí v době normalizace neměla přístup. Milovníci muziky ale nestratili zájem o jeho poutavé poslechové pořady ani po roce 1989. Setkání s ním si užili i nadšenci v Uherském Brodě. V listopadu tady představil Leonarda Cohena. V březnu pak další legendu Boba Dylana a jeho milostné písně. Bob Dylan byl u nás strašně dlouho znám jako autor protest songů a on ve skutečnosti těch protest songů moc nenapsal, za to těch milostných písniček stovky. Nezvyklá poslechovka přilákala do brodské kavárny tolik lidí, že se do jejich útrop sotva vešli. Jiří Černý tak z celkem obyčejného posezení a poslechu opět vytvořil společenskou událost. Díky a zároveň i vinou techniky se strašně sobě odcizujeme, že jo, protože my můžeme se bavit s eskimákama na druhé straně světa, nemusíme vidět člověka, který bydlí 10 metrů od nás. Tak tahle ta forma, že lidi přece jenom vidí, že musím to CDčko vzít do ruky, oni si to pak můžou ohmatat o přestávce, že nás to
trošku zbližuje. Jiří Černý jezdí na Slovácko rád. V Lužicích u Hodonína má tchýni, kterou navštěvuje už 40 let. Cizí mu není ani Horňácko a Dolňácko. Pomalu si vybudoval vztah také k Uherskému Brodu. Já se sem těším vždycky, nejen proto, že to město jako takové mám rád a mám vztah k tomu folkloru, k Olšavě, k rodině Málkovic a tak, ale už jsem si zvyk i na publikum, které chodí přímo sem. Tím je scénář dnešních zpráv z Uherského Brodu vyčerpaný. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u našich dalších pořadů.